padlý svět, aneb vězeňská planeta plná rituálů a válek. Archoni, anebo padlí andělé či démoni, bytosti bez fyzického těla manipulující fyzické bytosti, byli kdysi bytostmi Elohim, nicméně se odpojili od zdroje stvoření Boha a přešli na temnou stranu. Archoni vyměnili svou srdeční čakru za umělou inteligenci, jakožto praktický prostředek při cestování vesmírem a dobývání světů, ze kterých těží energii a hmotu pro své společenstvo. Archonsko-drakoniánská koalice vytváří v jimi ovládaných sektorech vesmíru i na Zemi umělou manipulovanou realitu, ve které se sami umístují do role Bohů. Jejich znalosti jsou v okultních spolcích k dispozici všem, kteří jsou ochotní pracovat pro jejich společenstvo. Jsou takzvaně osvíceni světlem Lucifera, okultními znalostmi. Naše společnost je tedy založena na tomto okultním principu. Důležité informace a know-how, pomocí kterého jsou lidé manipulováni, jsou zatajovány předvětšinovou populací. Když lidé neví, že jsou ve vězení, nemají důvod se bouřit. Aby se vyhnuli intervenci ze strany galaktické federace, změnila archonsko-drakoniánská koalice na zemi svou strategii, přešla od otevřené okupace k infiltraci lidem na zemi bylo odstraněno mimo smyslové vnímání, mezi jasnozřivci a telepaty by se tajemství o nepřátelské mimozemské infiltraci těžko udržovalo. Lidé žijí kratší život a lidská duše je recyklována v archonské síti, včetně pravidelného vymazání vzpomínek po fyzické smrti. Archonsko-drakoniánská koalice se snaží takzvaně dodržovat vesmírný zákon o svobodné vůli dosti pokřiveným způsobem, aby se vyhnuli intervenci. Lidé jsou klamáni, manipulováni a žijí v iluzi demokracie. Lidmi volení zástupci jsou nicméně napojeni na globalistické struktury a okultní spolky. Pracují pro temné společenstvo. Nefilim hybridy jsou infiltrovány všechny vlády. Část lidské DNA jim umožňuje udržovat si lidskou podobu. Jejich skutečnou podobu lze zachytit, když jsou vyvedeni z míry. Je možné ji také zachytit díky mimosmyslovému vnímání. Jejich podoba se také mění během obětních rituálů, když ucítí krev. Často jsou schopni vytvářet určitou úroveň kontroly mysli, jsou úspěšní v manipulování lidí. Jsou to psychopati s dvěma tvářemi, osobnost typu Jekyll a Hyde. Jsou schopni napodobovat emoce, nicméně jim chybí empatie. Jsou astrálně aktivní, mývají astrální setkání a často jsou sexuálními predátory, Organizovanými v mezinárodních pedofilních a satanistických řetězcích napojených na elitu. Padlí anděle chtějí být uctíváni jako bohové, lidé proto v kostelech na jejich počest symbolicky provádějí rituál pití krve, vína a vzývají přitom Amona, když říkají slovo Amen. Vatikán je ritualistická nefilim Černá díra, propojená s drakoniánskou podzemní základnou a s Bohem neměla nikdy nic společného. Vatikánský kroh devítí provádí rituální obětování pravidelně. Dle interního nařízení Vatikánu mají být pedofilní aktivity knězů utajovány, je to tedy kriminální organizace se vším všudy. Rituály krmící energií archonskou síť jsou prováděny v globálním měřítku a jsou vydávány za velikonoční a vánoční svátky. Část spirituální tradice lidstva přetrvala ve východních kulturách a v domorodých kulturách, i když byla v průběhu historie výrazně potlačována. Podle průzkumu veřejného mínění věří na východě 50 lidí tomu, že lidé jsou spirituální, nesmrtelné bytosti, dočasně obývající lidská těla, zatímco na západě je to pouze 5 výsledek dlouhodobého negativního působení vatikánsko-jezuitských a zednářských okultních spolků a fašistických režimů vytvořených globalistickou mafií. Společnost se stala patriarchální a více empatická ženská stránka byla potlačena. V Lemurii byli lidé spirituálně vyspělí a byli schopni kontrolovat inkarnační proces. Nyní však může přijít do naší společnosti v podstatě kdokoliv, negativně orientované bytosti ze sektorů kontrolovaných drakoniány. Lidské emoce vytváří silnou energii, která je pro archony drogou. Jejich společenstvo vytvořilo rádoby civilizaci zaměřenou na strach. Chamtivost a sex. Sex se snaží kombinovat s násilím. I když vytvořila traumatizovanou společnost, která neustále válčí, archonsko-drakoniánská koalice nikdy nebyla schopna úplně zničit lidské srdce, lidskou empatii. Jakmile lidé přijdou o své srdce, válka je prohrána. Poslední úder tomuto srdci má nyní zasadit transhumanistická agenda. Traumatizovaná společnost je více náchylná k závislostem, které dále usnadňují práci astrálním parazitům. Zejména kontrola mysli, založená na traumatu, vytváří silný sklon k závislosti. Také může způsobovat nevysvětlitelnou paralyzující únavu a řadu dalších zdravotních problémů. Archoni jsou schopni vytvářet astrální, parazitické myšlenkové formy, které útočí na lidskou auru. K útokům na lidskou auru mohou být také použity praktiky černé magie, různé kledby, způsobující zdravotní a psychické obtíže. V hypnotizujícím televizním přístroji vystupují ve večerních zprávách figurky z okultních spolků, vytrénované v neurolingvistickém programování, barevných kódech, gestikulaci, okultních symbolů a chrlí stupidní propagandu, která vyvolává nucení ke zvracení. Základní směrnice pro mediální propagandu stanovují Rothschildovi dezinformační agentury AP a Reuters, které jsou neustále citovány. Falešná realita je lidem často vtloukávána do hlavy skrze kontrolovaná média s úvodní větou. Vědci zjistili, Vědci pochopitelně zjistili jen to, co jim bylo dovoleno zjistit a na co dostali granty. Závěr jejich výzkumu musí odpovídat předepsanému dogmatu, jinak nejsou akceptovány. Vědci, kteří se zabývají například technologiemi volné energie, jsou doslova ohroženi na životě. Řada pseudovědců šíří nesmysly záměrně, protože je to zkrátka jejich práce zadaná okultními spolky. Typickým příkladem je dezinformační agentura NASA, nyní produkující řadu dezinformací o Červeném Trpaslíkovi alias deváté planetě, která se strašně špatně hledá kde jsou skoro všichni pseudověci na klíčových pozicích členy zednářských lóží. V naší společnosti byla uměle vytvořena závislost na finančním systému. Manipulace s virtuálním kreditem, označovaným jako peníze, je pod kontrolou bankovní mafie, která tento virtuální kredit směňuje za skutečné hodnoty, jako jsou nemovitosti a lidská práce, a připočítává si k tomu úrok a parazituje tak na lidech. Takzvané národní banky jsou v podstatě soukromé banky, které například z centra v Londýně manipulují s měnami daných zemí a tím pádem s celou ekonomikou. Pokud chce parazitická nefilim bankovní mafie ekonomicky zničit celou zemi, vytvoří umělou krizi. Bankovní mafie poté vydělává na těchto operacích dvakrát spekulují na pokles na burze a dostávají od vlád záchranné balíčky. V průběhu krizí je také likvidována konkurence a vznikají silnější kartely. Místo skutečného léčení mají lidé k dispozici eugenický program označovaný nesprávně jako zdravotnictví, odvozeno od slova zdraví eugenický program je postavený na hypotéze, že lidské tělo funguje pouze jako hromada kostí, svalů a orgánů, ve které probíhají chemické reakce. V duchu francouzského naturalismu žlučník produkuje žluč a mozek produkuje myšlenky. Místo léčení tedy mají lidé k dispozici farmaceutické produkty, které fungují buď částečně, anebo vůbec a často obsahují takzvané bonusy, například v podobě neurotoxických těžkých kovů. Některé vědecké objevy nicméně poukazují na to, jak lidské tělo skutečně funguje. Bylo prokázáno, že lidská DNA se dá manipulovat pomocí specifických frekvencí zvuku a světla. Je programovatelná. V rámci eugenického programu se šířila představa, že lidé jsou jakýmsi otrokem svých genů. Dle epigenetiky však lidé sami mohou své geny ovlivnit. Při zkoumání vody v lidském těle 70 celého těla a 90 mozku byly zjištěny speciální vlastnosti. Voda v těle má gelovitou strukturu a má podobné vlastnosti jako krystaly. Je schopna zadržovat energii a informace. Lidské tělo tedy funguje jako energeticko-informační systém a na chemické bázi funguje pouze sekundárně. V předpotopních civilizacích fungovala na Zemi síť pyramid, které zesilovaly skalární energii proudící ze Země opak škodlivého elektromagnetického znečištění, kterým jsme obklopeni v současnosti. Lidé žijící v blízkosti pyramid měli silnější energetická těla, energetická pole a byli tak zdravější. V současné době jsou pyramidové struktury součástí veřejných budov a krmí energií od lidí archonskou síť. Tok energie na Zemi byl přesměrován a lidé jsou více nemocní. Kvůli vesmírnému zákonu o svobodné vůli musí lidé negativní agendu sami akceptovat. Tato agenda jim tedy musí být nabídnuta v atraktivním obalu. Zde přichází na scénu Hollywood. V současné době se jedná hlavně o transhumanistickou agendu a také zmatení pohlaví řada známých herců a hereček a obecně hvězd showbiznesu jsou oběti MK Ultra, které mají naprogramovány alternativní osobnosti. Tato alternativní osobnost je kontrolovanou loutkou v rukou ritualistických okultních spolků, včetně osobních programátorů, handlerů a pomáhá propagovat jejich agendu. Tyto oběti podepisují pověstnou smlouvu s dňáblem a skutečnou cenu za peníze a slávu zjišťují později. Často to bývá rituální oběť rodinného příslušníka. Tyto hypnotizované oběti mají v sobě naprogramovány spouštěče, které se poté objevují v rámci jejich show. V pokročilém stádiu se některé hvězdy, jako například Angelina Jolie, a další stávají hostitelem pro démona, který konzumuje energii uctívání. Katy Perry je oběť MK Ultra. Na podvědomé úrovni jsou lidem ukazovány pravdivé informace skrze filmy, kvůli hře na svobodnou vůli a úlevě karmy. Na vědomé úrovni procházejí lidé celoživotní indoktrinací a programováním. Lidé, kteří opustí oficiální program a začnou pátrat popravdě, mají být označeni za takzvané konspirační teoretiky, což je termín často používaný mediální propagandou. Tento termín vytvořili psychiatři, programátoři v Tavistoku a CIA. Takto označený člověk má cítit emocionální bolest, Kvůli tomu, že byl v podstatě označen za šílence a vyřazen ze společnosti, a vrátit se zpátky do programu. Naprogramovaná populace sama přebírá funkci programátorů a útočí na jedince, kteří se odmítají zařadit do systému. Na Zemi existují dva světy svět podzemních základen s mimozemskými skupinami, pokročilými technologiemi, utajeným vesmírným programem a povrchový svět, naprogramované infiltrované populace žijící v otrockém ekonomickém systému. I když je existence UFO a mimozemšťanů zcela nepopíratelná, je toto téma dlouhodobě předmětem utajování a zesměšňování, na kterém pracují zástupy placených dezinformačních agentů. Například v USA byla od konce druhé světové války celá polovina vládních dokumentů utajována. Toto utajování má řadu důvodů. Technologie zhavarovaných lodí, spolupráce americké armády s negativními mimozemskými skupinami a samozřejmě také dlouhodobá negativní ET infiltrace na zemi